Tak už jsme skoro tady. Ta černá sjezdovka teda 3 hodiny nám vyšla. Trošku jsme se zapotili. Ale je to teda nádherná. Nádherná cesta účastní. To je to trošku těžší. Tak je to černá. Tak je to červená. Ale je to úžasný. Všechny kanály hory už nás prochodili. A teď nás čekají tady už jenom ty vyšší.